Startuje Mixxxer Show, jestli se vám zdá, že jste s náma vlastně včera byli taky, tak jste s náma včera byli taky. Takže se vám to vlastně nezdá. Takže se vám to nezdá. Ty jsi chtěl něco udělat, no, tak já to jsem udělej. Chtěl, protože máme dneska takový speciální hosty, já jsem chtěl jako lidem simulovat, víš, jakože... Ale, Ježiš, ale ne, nemám skate. Nebudeme to simulovat, my tady budeme mít dneska fakt jako legendy. Bude tady Rišo Tury, taky Tomáš Vintr a představí nám akci Grand Prix Beroun, která bude už, no všechno si to o ní řekneme. Samozřejmě kluci přinesou i dárky, poví nám všechno i o své kariéře, i o tady té akce a budeme i soutěžit. No a když to spojíme s tím, že budeme soutěžit o libový foťák film Instax, zároveň vás můžeme vyslat někam po Evropě, tentokrát konkrétně do Lyonu, protože soutěžíme s Regiojetem od Student Agenci. No a pak tam máme ještě pecičku od Bubble Tea a představujeme vám Očko Drink, který ano. jsme vlastně nějakým způsobem umíchali my. Vlastně takže jsme ho vymysleli, se dá říct. My jsme to vlastně celý vymysleli. A teď vymyslíme, co budeme hned hrát. Očko, prosím, zahrajte Ellie Goulding First Time, pre Honzíka a vám do očka děkujem, Marie. Přečetla jsem to správně, Koťáku? Přečetla jsi to výborně. Startuje Mixxxer Show. Vypadá to, že dneska to bude pořádně pomaštěná Mixxxer Show, protože stejně jako včera opět nadělujeme spoustu dárků. No, takovými prostě jsme. No a teďka budeme dělat radost těm lidem, co rádi zvedají takzvaně fingers up. To, počkejte, je to takhle, jo? No může to být takhle, nebo to může být... Ne, to by bylo middle finger up a to není ono. Je to takhle. A je to festiák, který se jmenuje Fingers Up, koná se v Mohelnici, je už za chvíli, za pár dní a my bychom chtěli, abyste tam jeli, protože my tam pojedeme určitě a kromě hudby tam jsou třeba cestovatelské přednášky, přesně jak už jsme říkali, to je super, takže se tam člověk něco dozví. Čekají tam třeba Lake Malavy v čele s Albertem Černým. Bude tam Vláďa. Vladimír 518, teda všichni vládět, jo. Vladimír 518, bude tam třeba taky The Prostitutes. Takže já myslím, že... Tady pod náma jsou telefonní čísla, můžete psát, volat, SMS-kovat a zasoutěžit o tyhle tady 4 lístky. Tady, tamhle. Jo. To už jsou pryč, nevadí. No a my máme někoho na telefonu, komu uděláme radost právě těmhle těma 4 lístkama. Vladislav. Haló? Jo, ahoj. Nespletla jsem ti jméno, jo? Co? Jestli jsem ti nespletla jméno, Brouku? Ne, dobrý, Ladislav. Ladislav, super. Láďo, máš s kým jet třeba na Fingers Up, když ti dáme 4 lupeny na to? No, tak určitě bych někoho splašil. Koho bys tak splašil? Spíš jako ženskou nebo nějaký kámoše? I kámoše, možná i ženskou. Já nevím, to je blbá kombinace, ale nechám to na tobě. Přesně, jak se říká, když máme ženskou dvojitá utrata poloviční zábava. To říkáme pravidelně. Takže máš 4 lupeny na Fingers Up a ještě nám řekni, co ti zahrajeme. Zahrajete mi Enrique Iglesias Submarine Radio. Čeče, ten tam nebude, ale posíláme. Tak čau a gratulujem. Jo, díky, ahoj. Čau. Pokračuje Mixxxer Show, jak jsme slíbili, taky je a to je teda ten fakt, že tady nejsme jenom my dva, naštěstí. Už je tady taky Tomáš Vintr a taky Rišo Tury, ahoj kluci. Ahoj, čau. My se těšíme, že s váma budeme bavit se samozřejmě o vaší kariéře, o tom, jako co teď děláte a kde jezdíte a tak, ale jste tady hlavně kvůli akci, která se jmenuje Grand Prix Beroun. Jaký je to ročník? Já vím, že už to byl minulý rok a bylo to i předtím. 2010 jsme začali, takže je to 8. ročník akce. A fakt, tak jo, myslím, já myslím, třetí bude víc jak předtím. Ale to je jedno, tak jsem, to nemusíš říkat, že jsem něco nevěděla. Tomě, a ty to organizuješ, tak na začátek jsi unavený už z toho trošku? Jsem, trochu, tak ono to je vždycky před tou akcí, člověk tomu chce dát úplně všechno, takže ty týdny před akcí jsou opravdu beze spánku. Teď jsem akorát kamarádovi, včera jsem s ním něco konzultoval, říkal, že si nepamatuju, jaký to je se vyspat, tak uvidíme příští týden. A to ti kámoši nepomáhají? Co zeptejte, on furt jezdí, on furt trénuje. Kluci, jestli můžete poprosit, ukažte nám holeně. Dítě, jak to s ním vypadá za ty roky? Ne, počkej, ale tak přes ty chlupy to není vidět. Ale jinak. To by měly nožky jako já. Hele, a je teda nějaká z těch holení, která dostává jako větší zápřah. Tady vypadá, že tahle vypadá jako, ta dostala víc naloženo. U Riša nevím. Riša je šikovnější asi. Nebo je tak, nic nedělá, jemu to prostě jde, proto furt vyhrává závody poslední dobou. Míň padá. Kluci, jak to vypadá s českou scénou? Lepší se to? Určitě, tak ani ne, že by se to lepšilo, my jsme vždycky jako v Čechách i na Slovensku jsou šikovní hrozně lidi, kteří na skateu jezdí. A i vzhledem k tomu, že tady nežije tolik lidí jako v jiných státech, tak kdokoliv na tom skateu začne jezdit, tak opravdu se prosazuje docela dost na mezinárodní scéně. Takže je tady hodně, a jako Rišo je ten nejlepší příklad toho, ten poslední dobou vyhrává všechno, kam přijede. Je to pravda nebo kecá? No asi, že. Co jsi naposled vyhrál třeba? Tak minulý víkend na Slovensku, Kasovia Skate Cup v svém rodnom městě, předtím Slovinsku. Tretí som bol na Svetovom pohári v Paríži a predtým ešte tretí na Fizz World Montpellier. Krásný. Tak to gratuluju, čekal, že to na mě takhle vypálí. Protože si naposled vyhrál před rokem něco tady. Super, a ty Tome, ty vlastně já teď jsem něco... Teďkon jsem poslední 3 týdny vyhrál sedačku u počítače. Jo, a... promiň, no. A 20 hodin denně práce. Teďkon já nemám čas jezdit až po závodech, začínám s ježděním pořádně 25. až bude po akci, 24. ukončíme Grand Prix a 25. se věnu úplně ježdění. Hele, jak vypadá, když se podívám na ty na profesionální sportovce, což vy nepochybně vlastně jakoby jste, protože se tím sportem živíte, tak prostě chodí do fitka, mají spoustu typů příprav, aby jako dosáhli těch nejlepších výkonů. Jak to vypadá u skejťáků? No určitě jako ta příprava musí být jako... Chodíš dřepovat třeba, nebo no, trampolíny? Posilka, plavání, stretching. Pivo. No, pivo. Někdy. Pivo já rád, to já rád velice. Ale určitě, když to chce člověk robit na té profesionální úrovni, tak bez toho to určitě nejde. Životospráva, všechny tyhle ty věci. Přesně. A hlavně mít kondičku na těch soutěžích. No, to si myslím, že je zásadní na skate, kondička. Já myslím, že kluci nám toho mají co říct, přinesli ještě super dárky, máme tady, jak vidíte, tričko, máme tady super kshilt, taky lístky přímo na Grand Prix Beroun. Budeme se bavit třeba i o doprovodném programu, protože to tak trošku podle mě i hudební festiák, ale to všechno až za chvíli. Tak vracíme se do Mixxxer Show, máme tady Riša, máme tady Tomáše, což jsou prostě skateoví frajeři. No a hlavně bychom chtěli podotknout jednu důležitou věc, a to je, že my jsme pro vás natočili i to, co kluci skutečně umějí a ovládají, a to je to umění na tom skateu na našich livestreamech, které jsou na Očkovém Facebooku, na Instagramu a na Mixxxer Show taky? Možná. Ano, jsou tam. Každopádně kluci zpátky k akci Grand Prix Beroun. My za chvíli budeme soutěžit i o lístky a o věci, co jste přinesli. On je to 24., ale vlastně jste mi říkali, že už 23. lidi se můžou jít kouknout. Na co? 23. jsou otevřený tréninky pro všechny ty lidi, kteří sem přijedou závodit, takže všichni skejťáci z celého světa, kteří přijíždějí, většinou už jsou tady od čtvrtka a v pátek je otevřený areál, už je kompletně, dá se říct, připravený a ty jezdci tam jezdí, trénují si jízdy na sobotu, protože tam už potom ten program je opravdu na těsno, takže už tam není tolik prostoru pro trénink a přeci jenom, když jedeš na takovýhle závody, jak to potřebuješ si otestovat ten párk a vědět, co tam dělat. Takže jsou nějaký střelci, kteří přijedou už na 24. a třeba jako... Ale máme jednoho ze Spojených arabských emirátů, který přilítá v 9:40 ráno. Tak nás požádali, jestli by bylo možné, aby jsme ho dali co nejdál do té kvalifikace, že byl jeden z posledních těch heatů. Takže pojede někdy třeba kolem 3., půl 4., ale teprve v 9 on letí, on studuje v Kanadě, přiletí z Toronta do Abu Dhabi a dává si asi 10 hodin doma, pak letí sem, tak jsem zvědavý, jestli bude moc jezdit, on cestuje třeba 60 hodin. Na oběd za mámou, jo, prostě, a pak letí. Dobře. Super, a ten program v tu sobotu teda začíná v kolik? My máme víc kategorií. Nejdřív ráno začíná, my to nazýváme kategorii M, ale je to taková předkvalifikace toho hlavního závodu, protože do světového poháru nemůžeme přihlásit každýho, musí tam být zaručena nějaká kvalita těch jezdců. Takže je tam pouze pár českých a slovenských riderů, kteří si to vyjezdili výsledkama a pak zahraniční profesionální taky skejťáci, kteří mají ty výsledky. Ostatní všichni, kdo ty výsledky nemají, nebo jsou lidi, kteří nemají žádný reference, tak jedou tuhle předkvalifikaci. Ta je ráno, začíná od 10 do 12 a ve 12 budeme vědět ty nejlepší 3, kteří v této kategorii se umístili a ty pozveme, dostanou divokou kartu a pojedou i ten světový pohár s náma. Dobře, nevím, jestli jsem to dobře pochopil. Může teda i nějaký, řekněme, hodně talentovaný amatér, který třeba není moc jakoby známý, si právě tuhle tu kartu tímhle způsobem nějak jako oslnit. Tady dáváme příležitost lidem k tomu, aby se ukázali, dali o sobě vědět. Hodně z nich to jsou, já nevím, jsou tam lidi, kteří asi jezdí líp jak já, jedou tu amatérskou kategorii, jsou to mladí Brazilci, kteří prostě bohužel zatím nemají žádný mezinárodní reference, takže nikdo o nich neví, ale jak jsem viděl, jak jezdí, tak mají na to vyhrát i tu profesionální kategorii, ale musí si to projít, protože my jim nemůžeme jen tak je nechat jet prostě se všema lidma, kteří už to jezdí několik let a ty body tam mají. Takže jako jsou tam super jezdci. A někdy se to stalo, že takhle tam někdo jako prohlédl? Ale Rišo dokonce to měl na Mystiku, ne? Jeden, jo, nějak v závodech, no. Někde, no a x dalších. Viděl jsem teďkon minulý rok, ne, 2 roky zpátky nám v Berouně vyhrál Němec, který vlastně neměl moc referencí předtím, vyhrál to v Berouně, díky tomu se o ně starám a myslím, že je to 2-3 týdny po Berouně se jede do Kanady, tam je další zastávka toho světového poháru, co vyhrál jako součást té výhry v Berouně, celý balíček. Tím, že jsme ho dostali tam, kde on nikdy předtím nebyl, tak se mu to povedlo i tam, vyhrál potom i v té Kanadě, jak už vyhrál dost peněz v Berouně a v Kanadě, tak pak rovnou akorát odletěl do LA, zůstal v LA a udělal si tam jako kariéru na tom, takže se dá říct, že v Berouně jako z kluka, který byl předtím dobrý skejťák, ale neměl ty mezinárodní úspěchy, se jak hollywoodský film, kámo, to je fakt skvělý. Já si koupím skate, až půjdu z Mixxxeru. kategorii ti otevřeme. Hodně amatérskou. Kluci, když se podíváme na line-up, protože pochopně doprovodný program, na kterém to teda vloženě nestojí. Není to prostě festiák, je to vloženě, to jsou hlavně skateové závody, to je hrozně důležitá věc, ale máte tam i skvělý doprovodný program. A já jsem si ale říkal, působí na mě dost hip-hopově. Nebo je tam třeba i nějaká punková kapelka, koukám, že tam je Marpo, Trouble Gang, Polygarant, vič? Tak a pak ještě v večer jako after party má Aquaman a přes den nám ke skateovým závodům vlastně celý den nás provází DJ Ludva a DJ Lucky Boy. Super, a ty to organizuješ, takže vybíral jsi z kluky a kapely podle toho, jako, jaký je tvůj hudební vkus? No, asi jo. Asi to na to má velký vliv, že jsou to lidi, se kterými se mi asi i dobře pracuje, který osobně znám a který by jsem chtěl, aby tam prostě zahráli, a myslím si, že to dává smysl. A nevybírám to jenom já, už je tam hodně lidí, vlastně s tou akcí mi ze všech nejvíc pomáhá Honza Bašný, se kterým jsem tohle konzultoval asi nejvíc. A na základě toho potom vzešlo Thailand, prostě to trio. No. A když si teďka zacpeš na chvilku uši, Rišo, tobě se ten line-up taky líbí, jako jsi s ním taky v pohodě. No určitě. Hip-hopový, takže. Že tam není žádný Slovák, víš, tam nejsou, že jako Slováci mají prostě takovou tak nedopadnou hip-hopovou scénu. Příští rok, určitě. Už jsme chtěli letos, ale pak nakonec to nedopadlo a příští rok. A komu byste řekli, kdybyste to stihli? Uvidíme příští rok. Tak jo. Vám poradíme. Každopádně kluci přinesli balíček krásný, kde je tričko, je tam kšiltovka. Jsou tam brejle a dva lupeny přímo na Grand Prix Beroun a vy o něj můžete soutěžit. Právě teď, samozřejmě přes soutěžní formulář, a ty řekni tu otázku, protože já tomu nerozumím. Ta soutěžní otázka zní, co to znamená, nebo jak to co to znamená switch backflip. Řekl jsem to dobře? Ne. Co je to switch? Asi switch flip možná. Jo. Jo, přesně to jsem měl na mysli. Switch backflip možná udělat taky. Když nad tím přemýšlím, jak by to určitě šlo. Ale co tam znamená to switch, o to nám jde. Jasně, jo. Tak máte nějaký flip a co to znamená ten switch? Tak se vám to nezkomplikovalo, když se k vám dáme nápovědu. Přes soutěžní formulář soutěžte na Očko TV a my si teď dáme už zase nějaký track. Ahoj Očko, prosím, zahrajte písničku od One Direction. Drag me down, díky moc, tak třeba One Direction budou... Ty jste mohli kluci, no, poslovit. Jsou to Slováci? Jsou, no, skoro. Zpívaj tak. No a aby jsme to s fancy nějak nezamotali, tak my se kluků prostě zeptáme, tak nějak, co to znamená ten switch. Dám si nějaký kickflip a když dám switch kickflip, tak to znamená? To je vlastně druhou stranou. Než jsem zvyklý. Ano. Druhou nohou teda. Druhou nohou. Je to někdo jazdí pravou nohou dopredu a někdo ľavou. Vy jste pravou? Já jsem pravou, Tomáš je ľavou. Ty jsi ľavá? Takže on by to robil pravou a já to robím ľavou. No a já jako amatér, který se brzo zúčastní té vaší Grand Prix, jak vlastně poznám, na kterou nohu mám jezdit? Já jsem slyšel takovou jako pomůcku, že když se budu chtít sklouznout, tak tu, kterou dám dopředu, tak to je ta, na kterou jako jezdím? Já ti to můžu ukázat, můžeme zjistit, kterou nohou bys měl jezdit dopředu. Tak pojďme. Musíš si jenom stoupnout, když si stoupneš, a když tebe člověk strčí, tak vykročíš, aniž by si nad tím přemýšlel, tak vykročíš správnou. Dobrá, tak prosím vás, strkejte do lidí, aspoň zjistíte, na kterou nohu by jezdili, kdyby jezdili. Správně, ale odpověděl Tomáš Pavlínek, takže Tomášovi moc gratulujeme a ten vyhrál právě dva lupeny na Grand Prix Beroun, který je už 24. tuhle sobotu a vyhrál taky tenhle super balíček, tričko, kšiltovka, brejle, takže gratulujeme. No a možná ještě webovky, kdybychom zmínili, ať to postřihneme ze všech stran. Je to www.grandprixberoun.cz, grandprixberoun.cz. Na Instagramu asi všechno taky stejný, Grand Prix Beroun. Stejný. Když jsme u těch triků ještě, jaký trik je váš jako nejoblíbenější? Je jich v podstatě víc, ale asi mezi ten nejoblíbenější například heel flip board slide. Cože? Heel flip board slide, to. Jo, no, přesně to jsem si myslela. Jo, to je trik, on je jako celá těžký. Teď mám taky ráda, a ty? Hele, já mám rád dlouhodobě asi, jmenuje se backside tail slide, je to takový slide, kde ten skate jede po zadní patce, anebo z kickflipů, je to asi 360 kickflip, aby se ten skate rotoval kolem osy. A je nějaký jako trik, který sice máte rádi, ale jako hodně často ho kazíte? Těch je hodně, v mém případě jich je hodně. A nějaký vysněnej, máte každý z vás nějaký jiný vysněnej prostě triček, který byste chtěli umět dát? No, určitě, samozřejmě jsem naučený všetky triky na tom skate. No tak, no to pozor, říkám všichni, jo, protože já jsem jako mladý hrál prostě Tonyho Hawka a v té videoře vyletěl do vzduchu, tam se na 10 vteřin zastavil, teď tam chviličku prohazoval, pak spadl dolů. Umíte jako tenhle ten trik asi? No, tenhle asi ne, no, na 10 vteřin do vzduchu neumím, ale prohazování jo, tam nejde se naučit na skateu všechno, tam jsou furt ty hranice strašně posouvají. Tam je dobrý to, že v tom sportu nejde dosáhnout maxima, protože prostě pořád přichází lidi s novýma věcma, který ač teď mi přijdou normální, tak mě před 5 lety ani nenapadlo, že by to šlo dělat. A to jenom proto, že jsem to u nikoho neviděl A prostě ta představivost mi to nedovolila vůbec, jako když jsem kolem něčeho šel, takže by mi někdo řekl, že tohle půjde za čas dělat, bych mu řekl, že se zbláznil. Jasně. A teď to jde, že se ty hranice strašně posouvají a strašně rychle, čím dál tím jako rychleji. To a ten trikový, promiň. Hlavně malí jazdci, úplně malé děti skateu už dneska tak, že to je... Že jako wow. No. Trikový vývoj nějaký existuje, pořád si vymýšlejí nové věci, no, nebo jsou nějaký standardy? Jo? Jsou standardy, takový ty základy jsou, no ty triky jsou rozděleny do několika skupin. A na ty skupiny se potom nabalujou jako další nějaký elementy, takže je to, já nevím, k čemu by to šlo přirovnat. No. Ten skate, nejde to přirovnat vlastně ani ke snowboardu, protože ten skate máš volně pod nohama. Takže ty kromě toho, aby si se točil buď skákal rovně, nebo přes hlavu, nebo kolem osy, tak do toho ještě přidáváš různé variace toho, co dělá ten skate při tom, co děláš ty tělem. Takže je tam hrozně moc dalších možností. Já bych se chtěl ještě zeptat, já zase mám rád jako b-boying, což je prostě taky takový akrobatický jako typ tance. A ten se už třeba dneska rozděluje na to, že máš třeba jakoby aproky, jsou věci, které se prostě dělají nahoře, a pak jsou ty, co se prostě kluci, kdy se válejí na zemi a tohle. Existuje něco i takového ve skateu, že prostě jsou jako disciplíny, které jsou jen jako zaměřené speciálně na jenom odrážení? To se ne. To je slalomy potom zase, ale to je to tři základné disciplíny, čo je street, rampa a bazén. A ty jsi nejlepší v čem? Street. Ve streetu. Street, no. Ve street dancu. My se vyfotíme, že tady máme takovou super vychytávku. Tohle je Square. To je foťák od Fujifilmu. Výborné je v tom, že zatímco u těch starších modelů, řekl bych, tak u těch vám prostě nemáte ten displej. Tady máte prostě displej, vidíte, takhle vidíte tam fancy, takhle je tam krásně prostě vidět a vy můžete jako kdyby cvaknout, což neudělám. A můžete si potom tu fotku nechat vytisknout. Já si pochopně vyfotím naše dnešní hosty, tak kluci, udělejte nějakou, jo, to je hodně přesvědčila. No a my si přečteme SMSku, protože tak, budeme zase... Focený. A teďka koukejte. Čti? Jo, budeme zase hrát nějaký track. Zladička, prosím o jakoukoliv písničku od LP. Moc děkuju, Renčo, vidíš, jak jsi rozhodil, jo. Tak nevím ani mluvit. Teď jsme tady zpátky a řekneme, jak Instax vyhrát. Stále koukáte na Mixxxer Show Fancy Koťák, taky tady máme samozřejmě hosty, ale teď k té soutěži, co jsme vám slíbili, protože my pro vás máme Instax foťák a jestli ho chcete vyhrát, tak bychom vám určitě doporučovali se vyfotit na Instagram, třeba na nějakém koncertě. Nebo na Grand Prix. Nebo na Grand Prix, třeba jo, u Marpa tam někde. A dát tu fotku s hashtagem, která je tady na té tabuli. Očko Instax Team. No a pak můžete vyhrát Instax foťák. Já myslím, víš, kdo je teď mentorem. Letos to bude, nebo tuhle tu část, protože my každý týden vyhlašujeme vlastně jednou kategorii toho, co se má fotit s tímhletím hashtagem. No a vím, že tuhle tu bude rozhodovat Jelen. Jindra. Nebo člen kapely Jelen, Jindra. No, ano. Takže určitě soutěžte ještě jednou, to téma je koncert a hudba, tak by bylo blbý třeba se vyfotit v pokojíčku, jo. Musíte být někde na koncertě, na festiáku, vyfoťte se, hashtag je Očko Instax Team a tak můžete vyhrát náš Instax foťák. My samozřejmě tady máme dál hosty, za chvíli budeme zpátky, jenom připomínáme, že jak Rišo, tak taky Tomáš jsou ready na Očko chatu, teď tak nevypadají, ale jinak odpovídají. Takže jsou ready. A za chvilku budou i na Očko chatu. A navíc ještě bychom mohli trošku natýzovat, protože máme na kluky připravenou takovou speciální challenge, kterou jsme nikde v Mixxxeru nedělali. Jo, nedělali. Jo, a hodně se na ní těšíme. Fancy taky začínáš, zjistí, jaká je. Já to nevím? No, myslím, že ne. Aha, Mixxxer Show za chvíli zase. Pokračuje Mixxxer Show, ty už ses nadechoval, protože já vím, že si to chceš jako odprezentovat sám. Ne, to ani ne, já jsem se třeba odkuckat. Promiň. Každopádně my jsme slíbili nějakou challenge, která bude směřovat jako tady ke klukům, k Ríšovi a k Tomášovi. Oni teď dělají, že ještě... Kluci, teďka se musíte soustředit, protože my vám tady nasimulujeme situaci, do které vy se musíte totálně vžít a musíte ji brát jako naprosto seriózně, ale musíte i seriózně a relativně rychle jako odpovídat, jo. Já nevím, jestli znáte Family Guy? Koukáte na ten americký seriál? Znáte? Tak tam vlastně Peter s těma svýma kamarádama, podotýkám přátelé, že to je kreslení, tak to neberte zase tak extrémně vážně, hrajou takovou hru jako, když by si musel vybrat, co by si vybral. A vždycky vybírají hrozný krávoviny. Nás napadlo, že to teda dneska zpracujeme a že to teda otestujeme na vás, takže jste vlastně jako pokusní králíci, jo? Takže jste připravení? No, oba můžou odpovídat. Přesně tak. Jo. Radši byste měli rok v kuse škytavku, anebo se museli minutu líbat s Michalem Davidem jazyky? Škytavku. Taky jo. Tak. Měli byste radši sex s morskou panou, která by měla horní půlku rybí a spodní lidskou, ano. Anebo horní... Už jsem odpověděl. Jo? A Rišo, může to být jako naopak, že by měla spodní půlku rybí a tu horní lidskou. Nevím, asi ta prvá. Fakt? Že by se jako líbal s rybou. No to je nechutný. No tak ale zase by měli to jsem měla ten spodek, no, dobrý, no jasně, fáku. Radši byste jedli, já to přečtu možná jinak, bobek, který Víkal. Chutná jako čokoláda, anebo čokoládu, která chutná jako bobek. Ale já chci, jako to je jasný, že si dám čokoládu, co chutná jako bobek. 100%. Protože pak bych se sebou nemohl žít, kdybych přesně si vybral to druhý. No. Jo, rozumím, to je pravda. No. Hele, masáž od chlupatýho, tlustýho chlapa, nebo vyšetření prostaty? Hele, asi určitě masáž. Ale ty můžou být dobrý maséři. Přesně, jsem zrovna chtěl říct dobrý maséři. Já chodím v Číně, já jsem hodně do Číny docela v kvůli skateu. A chodíme tam na masáže ke slepcům. A jsou to vždycky ty nejlepší masáže. A taky, jako když se podíváš, tak ty lidi vypadají prostě jinak, nezajímá je, co mají na sobě a tak dále, protože jsou prostě šikovní v tom, co dělají. A jsou to nejlepší masáže, takže jako masáž hodně dobře, má svůj dobře, dobře. Když by si měl vybrat, jestli nebudeš mít kolena nebo lokty, co by to... Co by to... Může vám, prosím vás, Rišo něco ukázat? Rišo, prosí. Takže Rišo už si vybral ten nemá lokty. A ty by si vybral. A umíš tohle s kolenama, ne? Dobrý, můžeš jít co ukázat. A ty na to ukáž si. Tak to je nechutný. No a teďka pozor, ale tohle to je skvělý, tohle ve mně zbudilo obrovský dilema. Radši byste byli drakem, nebo měli draka? Víš, prostě ochočený, jako psa, bys mohl mít draka, anebo bych si sám mohl být draka? Takovýho pohádkovýho, jako velkýho? No jakýhokoliv, prostě šmaka třeba. Já bych chtěl být asi drak. Ty jo, asi taky no. Ty jo, já si nedokážu vybrat. Mně se líbí hrozně asi představu Falka teď z nekonečného příběhu, že bych chtěl mít jeho prostě, takže bych asi chtěl jako ještě na něm lítat. A to byl Simpoš, já bych chtěl ten zlej, že bych přistál vždycky na andělu, ne, tam bych sežral pár lidí a prostě plameny všude. Hele, to je dobrá. No, no a pak tady tím zase jako zabijem. Radši byste olízli podpaží tlustýho spoceného chlupatýho chlapa, to je tady zase, anebo žvejkali jeho hnusnej nehet na palci. Ne, tak to je přece hnus. Pardon. To je dilema. Musíte si vybrat. Já bych asi teda žužlal nehet, když bych to nemusel rozkousat. Já bych asi vzal taky nehet, no. A když zase teďka v létě se lidem hrozně potějí nohy. Já nevím, no. Je to těžká věc. No tak, takhle jsme si otestovali naše dnešní hosty, Rišo a Tomáše, což jsou pochopitelně skateoví, nebojím se říct legendy, protože mají za sebou spoustu úspěchů. No a bavíme se s nima taky o akci, kterou pořádají a ta se jmenuje? Grand Prix Beroun. Můžeme teď zopakovat třeba pro někoho, kdo teď si zapnul ty telky, kdy to bude a o co jde? Ono je to totiž nějaká zastávka jakoby světového poháru, ne? Nebo je, no. Tak to vysvětlíte. To vlastně Grand Prix Beroun 2017 se koná v areálu Berounského skateparku, kousíček od Prahy 24.6. teď v sobotu a jsme jediná zastávka oficiální světového poháru vlastně ve střední Evropě, takže je to součást celé série, která potom po Berounu se přesouvá do Španělska a potom do Kanady. Takže a my dokonce jako s vítězema z Berouna jezdíme pravidelně do té Kanady i jako součást jejich výhry, takže. Hele, mě jako like docela dost zajímalo, když jsem věděl, že přijdete, tak jsem se asi říkal, jaké je jako nejprestižnější takovýhle nějaký skateový pohár nebo událost znám. Mě teda napadnou jenom X Games, ale je to skutečně jako kdyby ta největší meta, který bys chtěl třeba ty, Rišo, dosáhnout? No, nebo je to navoněná bída? No momentálně je Street League ještě víc, jsem povedal. Já bych řekl oboje. Co? Já jsem Street League. Aha. To je asi největší soutěž, co existuje na světě. Ono je to takový, no, přesně. A tento rok jsem mal jako možnost zajskejtovat kvalifikaci, ale... Nevyšlo to. Nezadařilo se. No. Ty jsi tam ukázal ty lokty, viď? No. Oni mu dali dedukci bodů. Kvalifikace. Na Slovensko, no nic. Kluci, ještě když probereme tu mladou generaci, vy jste začínali možná v době, kdy úplně zas tak jako všichni neměli mobily a kdy nečuměli do Instagramu a tak. Co dneska ta generace? Už jste řekli, že jsou talenti nějaký, ale jejich jakoby míň víc, nebo jaký ty děti dneska? Podle mě jich je méně. Jejich méně. Kedysi to bylo podle mě, jak přesně neboli tie počítače, mobily, tak se len chodilo vonku a se skateovalo. A ta staršia generácia podľa mňa bola na väčšej úrovni než ako teraz, ale teraz sa robia tiež inšie triky ako predtým. Jasně. Ale bylo jich viac. Zase víc lidí, kteří na YouTube dělají jako challenge, jako skateový třeba. No, to je těž pravda. No. Ale neumí to. Tak kluci, kdybychom vám měli zahrát nějakou písničku, jaká by byla? Já bych si dal Marpa. Co koho? Marpa. Super, tak si dáme Pink a Please Don't Leave Me. Počkejte, Marpo? Ne, není, my pak to pustíme. No a my teďka jdeme uspokojovat vaše cestovatelské choutky, když se tak řeknu, protože máme partnera, kterým je Regiojet, který jezdí autobusy svými do 60 měst v Evropě. No a my pro vás teďka pravidelně máme v Mixxxerech vždycky zpáteční jízdenku do jedné z evropských, jako řekněme, destinací, do nějakého pěkného města, kam se můžete jet podívat na výlet, ještě někoho k tomu vzít. Dneska je to Lyon. Takže máme dvě zpáteční jízdenky a za chvíli vám řekneme, jak se k ním dostanete. Každopádně je taky potřeba říct, že tady ty autobusy se dá říct, že jsou luxusní. Máte tam stevartku, spoustu jídla, pití, máte tam, můžete hrát hry, můžete si dívat na filmy, jako je to úplně OK na cestování, obzvlášť tak daleký cestování jsem chtěla říct. Důležité je, že většina těch věcí z toho je vlastně zadarmo. Takže kávičku si udělat zadarmo, noviny dostávají zadarmo. No a teďka jdeme na tu soutěžní otázku, díky který to můžete vyhrát. Ona je tak, podle nás je jednoduchá. My se ptáme, jakou barvu mají ty luxusní autobusy Regiojetu. Klidně třeba můžete mrknout na studentagenci.cz, ale tohle byste měli nebo určitě vědět. Jako, já bych vám dal možná malou nápovědu. No počkej, za, no, tak možnosti, no. Za A modrá, za B zelená a za C žlutá. Tak možná malou nápovědu. Ježišmarja. Každopádně mrkněte na studentagenci.cz a soutěžte, protože vyhrává 50. správná odpověď. Tak, já se ještě na chvíli teď dostanu ke klukům, ty si úplně před chvílí pokazil jako náladu tady Tomášovi, kde si ho ptáš. Já jsem si totiž myslel, jak vlastně, jak dělám jako dobrý vtip a přitom jsem si neuvědomil, že opravdu hostům hrajeme i písničky na přání. No. Přesně. Takže co ti zahrajeme, Tome, nebo vám kluci? Tak, jestli můžeme toho Marpa. Marpa, a už to neříkáš tak nadšeně. Až odpovím na tady 1000 otázek, já ne? Marpo, Dead Man Walking. Super, tak jo, a myslíš, že tady tu věc dá i na Grand Prix Beroun? Já doufám. Já taky doufám, takže pro Tomáše Vintra a taky pro Riša Turyho, skloňuji to správně? Tak, teď bude Marpo, Mixxxer Show. Pokračuje Mixxxer Show správná odpověď, kterou teda věděla Alena Finglerová a tímto gratulujeme, tak byla, že samozřejmě luxusní autobusy od Regiojetu jsou žlutý. Takže Alena Finglerová jede se podívá do Lyonu. No a zpátky ke klukům tady našim, veď? Tomáši, my jsme se bavili o tom, že ty cestuješ hodně po Ázii, že tam jezdíš skateovat, no ale kam jezdíš ty, Rišo? No v podstatě cestujeme spolu. Fakt? Skoro. Nelezete si na nervy? Hele, Rišo, jeden fakt z málo lidí, který mě na nervy neleze. On je tak v pohodě, že to není normální, že jako opravdu. A když ti naštve taky trik. No, když udělá něco špatně, jak hodí, když na toho člověka se nejde zlobit. To je krásný. Hele, a jezdí vás víc, nebo já tě sleduju na Instagramu, vím, že jako kolikrát víc kámošů jezdíte a tak. Jste nějaká parta, že jako nějaká ucelená? Hodně s námi jezdí ještě právě Honza Bašný, takže jako většinou takhle. A pak jako na posledních pár výletů dost často s náma vyrazil i Xander Gabriel, což je americký profesionální skejťák, který mimochodem i tady a přijde pozdravit. Taky pozdravit. No. Super. Jak to probíhá taková cesta, jakoby tam, jako já si vždycky představuju, že jako jedete, tam někdo tam má třeba nějaký workshop a někdo jako vyučuje, já si to prostě nedokážu jako like úplně představit. Jedete do Číny, jak to probíhá? Hele, není žádný plán. Není žádný plán, jedeš a víceméně na skateu je to takový, že si tam jedeš to tam poznat, jedeš tam podívat, jedeš si to užít a přitom prostě používáš skateboard na to, aby si s ním jezdil po ulicích, skákal, dělal triky, když jede s náma fotograf, kameraman, tak aby to měl kdo vyfotit, natočit, aby z toho vzniklo něco zajímavého, ale není to vůbec... Není tam nic nahraného, že opravdu jako na těchto skateových tripech je všechno opravdu autentický. To je právě asi to, co vás na tom baví, tady ten lifestyle. No. Jak se jim rozháželi do očí. Můžeš čekat po každý vždycky něco jiného, na každý té cestě je to... Opravdu, když pojedu 10krát do Číny nebo 10krát kamkoliv jinam, tak to po každý bude prostě nový zážitek. Vy jste profi skejťáci, to si mám představit, co pod tím. Že vlastně dostáváte zaplaceno, vy nedostáváte ale zaplaceno za to, že někam jedete, ne? Vy dostáváte na to prostředky. Záleží na tom, ten díl asi má každý jiný, záleží na tom, jak se člověk dohodne s těma firmama, který reprezentuje. Funguje to trochu jinak, takže nejsou kluby, že by se člověk přihlásil pod nějaký klub, jako, nebo jako řeknu, tady se přihlásím do fotbalového svazu, ten mě přihlásí do fotbalového klubu a když mi to jde, tak mě někdo někam draftuje, dostávám od nich peníze, výplatu a jsem vlastně jenom pod tím klubem. Tady jako na skateu si člověk uzavírá svý vlastní smlouvy nebo manažer to uzavírá za něj, ale je to na bázi takového jako propagačního charakteru. Jediné, co mě napadá u toho cestování, to jediný úskalí, je ten osobní život, který asi oba dva jako nějaký jako máte. Jak se tohle řeší? Je to těžké to skloubit? Nějaký jakoby vztahy, rodiny? Rišo? Ako kedy, no v podstate trávim väčšinu času v zahraničí, ale som rád, keď na chvíľu aspoň príjem domov, no a oddychnem si od toho všetko. A to je málo kdy, ne? Když jsi pořád někde v luftu. Poslednou dobu je to akože každý den jsem skoro na jinom městě. To je pravda, no. Takže no, občas se stane, že člověk neletí ani domů a z jedné té cesty rovnou a bere letenku a letí na jiný nějaký místo, takže není čas prostě se dostat zpátky do Čech. A když už je to pak třeba 3krát se ti změní plán, že nemůžeš přiletět ani do České republiky a lítáš prostě mezi kontinentama, tak už je to opravdu, řeknu, na palici. A v podstatě teda za kolik sezóna, tak každý víkend máme soutěž v jiné krajině, takže furt jsme někde jinde. Třeba se tam taky dostaneš do tady té sorty, víš, po sobotě. Jako mi se líbí to lítání, no, ale bych musel někde skákat, na skate se moc nechce. No. Skákání je právě to srandovní. Jo. Věř, jo. Je jasný, že ty přesuny musí být jako hodně vyčerpávající. Já už jsem si na to zvyk, jako já třeba, když letím třeba do LA, kam docela často právě jezdím, tak těch 13 hodin už jsem si zvyk, že beru jako odpočinek, že si tam jako opravdu na chvíli zavřu oči, pospávám, koukám prostě, podívám se na nějaký film a je to takových těch 10 nebo 13 hodin, kdy nemusím nic dělat a nad ničím přemýšlet. Takže já tam dokážu relaxovat. Dřív samozřejmě jsem si říkal, po hodině jsem koukal, říkám, to je ještě 12, co budu dělat. A ono postupem času toho tupí. Dokážeš si to vlastně teď užít, jako když si odpočinete. To beru stejně, jako kdybych jel autem do Itálie, to trvá stejně dlouho. Jasně, jasně. Říká Rišo Tury a taky Tomáš Vintr, dneska jsou tady kvůli akci hlavně Grand Prix Beroun, která je už je tuhle sobotu 24. Berouně teda, logicky. My se samozřejmě za chvíli vrátíme zpět a ještě si o tady té akci něco řekneme, ale teď už nějaký track zase. Ahoj Očko, zahrajte prosím Sharkes pro všechny lidi díky Janča. Tohle Mixxxer Show. No je to, my jsme úplně nadšený s fancy, protože jsme vlastně zjistili, že kluci mají jako nejoblíbenější drink ten náš. Ne, oni to neříkali, ale my to můžeme říct. Teď jsem začal. Ještě. A už je to nejoblíbenější, vidíš to. Hnedka po pivu teda asi. Ještě než se dostaneme k tomu Očko Tea našemu, tak je potřeba říct, že teda jste jako hodně aktivní na Očko TV, teda na Očko TV na chatu. A každopádně kluci si říkali, že nemají moc normální otázky. Takhle, jasně, přesně tak. Jste aktivní, ale ptáte se na blbosti, takže prosím vás, ptejte se na něco normálně lidského. A když budete hodný, tak my vám teďka dáme tuhle soutěž. Už jsou hodný? Ještě nejsou hodný, ještě mě zajímá, jestli tam už byla nějaká normální otázka a jestli ne, tak jaká byla ta nejhorší, ale nebuď sprostej. Jestli tam je fakt něco jako hroznýho, ale zároveň můžeš říct. Já si nedokážu vybrat, ty otázky jsou docela hrozně jako sranda, jako já aspoň sranda na ně odpovídám ve stejném duchu, jak se mě ty lidi ptají, takže... Takže to beru velice s nadsázkou, ale jsou dobrý, no. Tak jo, tak zkuste být trošku prostě, hele, když tady máme takovýhle super hosty, tak i super otázky to chce, no. No a my, jak jsme avizovali, my jsme se s Fencí stali tváří Očko Tea, takže jsme rádi za to, že jsme byli nanominováni do této role, protože jsme si užili poměrně velkou srandu při natáčení vlastně a při focení kampaně. Můžete za náma vidět přebal, kterak vypadá Očko Tea. Bylo to náročné to focení, pro mě aspoň. Ty jsi... Tak dělali jsme kravinky, užili jsme se to poměrně dost. No a pokud vy chcete získat tenhle ten voucher a možná díky němu teda ochutnat Očko Tea, který už je od včerejška ve všech prodejnách v České republice. Ano, tak stačí zavolat a já myslím, že už je někdo na telefonu. Haló? Ahoj. Nazdar. Jak se jmenuješ? Beja. Beja? Bela? Ano. Jo, tak snad jsem to řekla správně. Kolik fakt je, holka? No, holka. Jo, já jsem pochopil, že Bea bude asi holka. A kolik je let? 12. Hele, a už si ochutnala ten náš drink Očko Tea? Už jsi byla v Vlogi? No jo, už hodněkrát. No já vím, ale jestli jsi ochutnala už tady ten náš, víš, ten special. No, tak to ještě ne. No tak to musíš právě. A teď ti podle mě to zařídíme, veď? Protože pro tebe máme voucher. Tak jsi ráda? Ano, jsem strašně moc. Tak výborně. A to ti ještě zahrajeme, nám řekni. Máš nějaký přání? Ano, prosím, slzu katarze. No tak jo, tak ti dáme slzičku. Tak se měj hezky. Ahoj. A můžu ještě, prosím? Ano. No. A bude to prvá za to, že jste tím nejlepší moderátoři. To je krásný. Koťáku nepodlejze jí. Tak jo, děkujem. Ahoj. Naschle. Já jsem Koťák, tohle je Fancy, my jsme z Mixxeru. A tohle je Jirka a ten je z Besepu. Ahoj. Čau. Ahoj, Jirko, ahoj. Ty jsi tady hlavně proto, abys pohovořil o tom, že je vedro, ale teda nejenom o tom, že je vedro a co máme dělat v těch autech, jak řídit, aby se nám jako nic nestalo. Tak co je ta prevence? Prevence, to je dost složitý pojem, ale jak řídit, aby se nám nic nestalo, tak jezdit opatrně, to je základ. A v tomhletom vedru pustit si klimatizaci, dodržovat pitný režim, klimatizaci ne mnoho, ale nebudu tam zabíhat do těch podrobností, takže... Ale můžeš malinko, je nějaká třeba ideální teplota? Ideální teplotu bych nechal na soutěžní otázku. No, jo, dobrý, to je dobrý nápad. Jestli je to napsáno na ibesip.cz, najdu to tam lidi. To je taková obecná poučka. Myslím si, že tam najdeme i na ibesip.cz, ale je to obecná poučka. Tak jo, tak z toho uděláme za chvíli soutěžní otázku. Ještě mi řekni, teď hodně rodin s dětma budou výjíždět třeba do Chorvatska, nebo teda kamkoliv jinam, ale do Chorvatska hlavně, v těch vedrech. Co ty děti v těch autech? Ovlivňují nějak tu cestu? Kdybych chtěl být hodně škodolibý, tak bych řekl, děti si to fakt jako užijou, ale myslím si, že se to užijeme my jako rodiče víc než děti, protože ta cesta je samozřejmě šílená, v takovýchhle vedrech je to peklo a je potřeba na to ty děti trošičku připravit, sebe sami připravit na to, že ty děti budou poněkud víc zlobit, protože ta cesta je fakt jako dlouhá, takže dopřát jim přestávku, nechat je někde vyběhat. Dát jim nějaký prášky. No, to bych úplně do toho bych jako nešel, ale zabavit je, vzít třeba sebou, já nevím, nejsem toho úplně jako obrovský příznivec, ale vzít tablet a pustit jim pohádku, ono se s tím hodinku a půl se s tím to dítě zabaví taky a věnovat se tomu trošičku, pokud je ten prostor a možnost věnovat se tomu dítě trošičku jako víc a jinak než obvykle. Jirko, a to sledování obecně, říká se, že hodně lidí říká, že když si čte v autě, takže se jim nějak motá hlava. Je to jako věc, vymýšlej si, nebo je to fakt jako věc, kterou třeba tomu dítěti můžeme spíš uškodit, když mu pustíme ten tablet, nebo mu dáme nějakou knížku? Obecně samozřejmě nemůžu říct, jestli si ty lidi vymýšlí nebo ne. Já si myslím, že ne, že když někdo říká, že je mu špatně z toho, tak asi mu z toho opravdu špatně je, ale pravda je, že když, a to platí hlavně pro děti, když nechceme, aby nám bylo špatně, tak nekoukáme z bočního okýnka, ale koukáme vždycky dopředu. To je taková ta nejzákladnější poučka, která se dá říct, že funguje, protože pokud se mi někdo takhle furt jako míhá před očima, tak pak někomu z toho může být špatně a je to prostě hloupý. No, teďka se 100% koukají ty děti, který prostě pojedou na těch zadních sedačkách. Vepředu mají toho tátu, který prostě borec a zvládne to na první dobrou, jako víš, bez zastávky, to prostě odjede. A oni mu teďka budou moc říct, tati, my jsme v Mixxeru slyšeli, že by si měl každý co zastavit. Kolik hodin? Každých kolik hodin bys měl zastavit? A dát tam napít a vyvenčit nás. Já úplně nejsem z Evropské unie, takže já bych to nerad globalizoval, ale myslím si, že každý z nás by měl být trošičku jako soudnej a říct si, jo, na to ještě mám a tohle to už je fakt jako over a přiznat si to. Takže já bych dělal přestávku klidně po hodině, po 2 hodinách, jako není žádný problém. Kamionáci ty mají přestávku maximálně po 4, ale to jsou profíci, kteří to drtějí každý den, ty polikají ty bílé čáry jako malinu, takže lidi, co jedou 2krát do roka, jednou jedou na dušičky a pak jedou na Moravu pro meruňky, tak by se neměli fakt jako přeceňovat a po té hoďce po 2 si myslím, že buď se vystřídat, nebo se protáhnout, dát si kafe, napít se hodně. No a co ty energy drinky a tyhle ty všechny věci, ty suplementy, jako spíš pít vodu nebo fakt jako... Pivo nebo co? Jo, pivo je samozřejmě dobrý, pokud je nealko, tak to se asi dá. Když se zastaví, tak možná i alko, ale pak už se nesmí dál samozřejmě. Jasně. Energy drinky, suplementy, je to dobrý, na každého to působí trošku jinak a ještě si myslím, že každý ten energy drink má ty hodnoty a ty hladiny taky jinde, takže je potřeba si vybrat, který na nás jako funguje líp nebo hůř a tím si eventuálně jako trošičku pomoct. Super. Co reflexní prvky na cestách? Jsou potřeba? V autě je potřeba mít reflexní vesty, že jo? Zodpovědní... Jako ne na sobě, ale někde v kufru. Aha, no v kufru ne. Zodpovědní z nás, když si je dají do kufru, tak pak když se něco stane, tak nejdřív, že musí z auta vylíst a pak jít do toho kufru, takže mezi tím můžu být 3krát mrtvej. To bych úplně jako nedělal. Takže ale... někde vedle sebe, jo? No, tak dveře mají třeba boční kapsy, tak ti zodpovědní z nás tam mají v každý kapse zastrčenou jednu vestu, aby než vylezu z toho auta, protože některé země to vyžadují, že? Jako Rakousko a tak. Takže než vlezu z auta, tak by si měl oblíknout a vylíst už jako trošičku, že jdu chránit sebe a pak teprve jdu řešit nějaký problém, který mi vznikl na té cestě. Stá se samozřejmě může lecos, cokoliv. Asi v případě krajní nouze, když mi zvrací dítě a dusí se, tak asi určitě nebudu řešit jako první reflexní vestu, ale vyřeším tenhle ten problém a potom jsem reflexní vestu, ale obecně nasadit reflexní vestu, pak teprve vystoupit z auta. Super, teď už víme jaký zásadní věci. Jirka samozřejmě z Besipu přivez i nějaký sebou, nějaký dárky pro naše soutěžící, tak co tam je? Nám jenom pomož. Se můžete klidně podívat. Máme tady řezačku pásů z toho, co já vidím. Ano, máme tady. To není jenom řezačka, máš tam integrovaný kladívko, když se podíváš. Je to okýnko na rozbití. Jasně, přesně tak. Tohle co je co? A tohle jsou reflexní spreje. To je taková jako bezva věc, když se nastříkáš, tak nemusíš mít žádný reflexní prvky. No to počkej, ale to je výhra pro soutěžící. No jasně, zadej to. Takže když se s tím nastříkáš, tak potom, když na tebe někdo zasvítí, jak jsi stříbrnej, že to bylo nějakým způsobem vidět, že když třeba dáma by si vzala koktejlky, jak hyzdila by jí nějaká reflexní páska, tak se prostě nastříká koktejlky a je stříbrná taky, takže super. Takže bezva. No navíc tam jsou, ty jsi nám ty balíčky donesl 3. Já vím, ano. Z našich informací vím, že v některých zemích v Evropské unii možná musí mít snad i každý pasažér tu reflexní vrstu, pak když by v noci vycházel nebo potřeboval někde zastavit jako neplánovaně. Takže pozor na to, každá země má svá specifika, ale spoustu informací se dozvíte na ibesip.cz přesně. A my jsme teda určili soutěžní otázku, jaká je ta ideální teplota. My jsme si mohli říct soutěžní otázku jako ve smyslu, jakou si máte nastavit v těle těch parnech, nebo obecně, jaká se nastavuje teplota klimatizace, jaký má být rozdíl mezi venkovní teplotou a tou, kterou si děláte v autě, tak, aby to bylo správně. Takže teď určitě doporučujeme soutěžit přes soutěžní formulář a jenom podotýkám, že 3 nejrychlejší vyhrajou tady ty 3 balíčky. Tak, my si teď pustíme zase nějaký track. Nechali bychom si zahrát písničku od New Element Svědomí Petra Ivča Karviný. Tak po Mixxxer Show samozřejmě vyhlásíme výherce. Tak, opět opakujeme. Koťák, Penci a Jirka z Besipu. Jirka z Besipu. Jirko! Já jsem Jirka z Besipu. Jirka z Besipu je divný, to je jediný z Besipu, vy jste všichni tady z Mixxeru. To je prostě to. Ne, ale tak ty jsi sympatiák z Besipu. My jsme s tebou řešili tématiku toho, že jsou venky vedra, že lidi jezdí na dovolený, čemu se vyvarovat, což znamená, že teda jakoby hodně pít. A jaký je rozdíl klimatizace si nastavit tak, aby mezi tou okolní teplotou a tou teplotou v autě nebyl zas tak jako brutální, aby nás neklaplo pepka, když to přeženu. A kolik je teda ten optimální? V autě tě neklepne, když vlezeš ven, tak to dostaneš. No právě. Bombu, což uděláš, už ale optimální v autě je tedy? Optimální v autě je rozdíl je 4 až 5 stupňů. Maximálně 5. Takže jestli je venku, tak já dám fakt příklad. Jo. Jestli je venku... Dneska 33. Dneska 33 třeba, na sluníčku je určitě víc ještě. A v autě si dám 19. Tak se jdu oběsit. Tak dobrou nemusí vycházet celou. Tak mám angínu jak malinu. Říká Jirka z Besipu a my jsme odpověděli správně. Karolína Berková, Petr Hulc a taky Martin Janoušek. Ještě mě zajímá, my jsme tady už probírali různé vesty i reflexní prvky a tak. Co motorkáři? Ty ještě jak jsou nabalený prostě všech těch vrstvách. Tak jak se má ještě pak obalit něčím, jako aby je člověk viděl? Do alobalu. Samozřejmě to byla legrace. Motorkáři ty to mají trošku jinak, že jo? Tam existují kombinézy, které jsou perforované, jako letní. Jo, že mají v sobě prostě spoustu teček a ono je to trošku jako větrá. Protože i když jste v kůži, tak vlastně ta kůže, když je děrovaná, tak ono to trošku jakoby dejchá. Potom samozřejmě existují nekožený kombinézy, to jsou takový ty látkový, v uvozovkách látkový. Takže tam se to jako taky trochu dá. No a úplně nejhorší motorkáři jezdí v kraťasech a v žabkách, že jo? To je, co mají ten šátek s tím oranžovým sluníčkem, tady kamikaze se jim říká, tuším. Takže ty, když to potom položej, tak je vymalováno, no, to je prostě. Tak už jak motorkáři, abych ještě, jestli dovolíte, pánové, to jako nějak zrekapitulovala. Hodně pít, ano. Odpočívat na těch cestách, ano. Nebrat děti a když už je beru, tak ať se koukají na nějaký film, že jo? Nebo no, to si neříká, něco podobného si říká. Ale to je ideální nebrat děti jako vlastně řešení, že? Tak to mě rozesmálo trošku, jako nechte doma, jeďte na výlet, to je bezvadný. Jděte do Chorvatska bez dětí, ale řekli jsme asi všechno, ne? Řekli jsme asi všechno, přestávky, pitný režim, odpočívat, případně střídat se v řízení. Nehrát si na hrdinu zbytečně, prostě. To určitě, nepřeceňovat se, to je základ. Vymezit si na tu cestu prostě víc času. Chlapy, já si to pamatuju, když jsme jeli do Chorvatska s našima, jo. Táta to vždycky odřídil, ten krajší nějakou herku, prostě 15 hodin jsme se vždycky někam. Máma taky řidičák a nikdy jí to nepůjčil. Že ty chlapi se bojí, jako ale lepší střídání, ne? Ne, to myslím, že ne. To zase nepřání. Co tvůj táta byl hrdina, když tam byl nerezá, tak s takovou herkou, že dnešní auta ty už aspoň trošku jako fungujou, ale to ještě neexistovaly iPady, takže si se mnou museli povídat. No nic. Jirko, moc děkujeme za návštěvu. Já taky děkuju. Díky moc. Mrkněte na ibesip.cz v případě teda, že se chcete dozvědět ještě něco víc. No a my si dáme zase nějakou tu hudbu. Ahoj. Zahrajte prosím pro mě na rozkám něco od Voxela. Děkuju, jste skvělý, Terka. Zaspívej Happy Birthday. Někdo má narozeniny, my máme přání jezdění, tady máš Voxela, a jdi do kostela, věděli. DJ number one. Tohle jsem se obávala, akorát ty jsi asi chtěl uvízt. Bylo to horší, já jsem chtěl ukázat, jako že skrečí ujíš, ale... A vlastně to podobně možná lidi pochopili. Možná někdo, kdo je fakt hodně vnímavý a chápavý, tak to možná stejně nepochopil. Máme tady super projekt, který se jmenuje DJ Number One. To znamená, že si někde hraješ, třeba v nějakém malém městě, ale samozřejmě i v nějakém klubu, třeba velkým pražským, to je vlastně úplně jedno kde. A hraješ rád třeba rychlejší beaty, nějaký EDM, nebo nevím, třeba můžeš hrát i trap, můžeš hrát prostě cokoliv, chillout, ale prostě trošku rychlejšího, tak stačí poslat svůj 30-minutový videoset na www.djnumberone.cz. Víš, jak se to píše ta webovka? www.djno1.cz. A tuhle tu akci nabíjí svojí energií a těma super merčovýma záležitostma Datart. Máme tady super reprobedny, máme tady sluchátka a hlavně se můžeš už teď mrknout na www.edatart.com, protože máme pro tebe i letenky. Takže silnýho sponzora máme, webovky, kde se můžu přihlašovat, taky máme. Tyhle ty ceny máme. No ale hlavně máme 4 po roce, protože tvoje dílo, ten videoset, může ohodnotit DJ Rockstar, taky DJ Manene, taky Michal Burian a DJ Ladida. Takže už teď mrkej na www.djnumberone.cz a my jsme za chvíli zpět. Jsme zpátky v Mixxxer Show, na svých postech už máme kluky, kteří nám přišli představit Grand Prix Beroun, což je akce, která je opravdu mezinárodní, protože na ní je přes 30 nebo 23 mezinárodních jezdců, si říkal. No a máme tady ještě jednou, opakuju, Tomáše Vintra, Rišo Turyho a Xander Gabriel. Tak, všichni zatleskáme. Teď jsem si vzpomněla, bohužel, že jsem otrovala z angličtiny, ale radši to nechám na Tomášovi a Rišovi, že jsou prostě jeho bros. Takže představte svého kámoše, kluci. Xander je v profesionální skejťách z LA, který je jeden z těch lidí, kteří jsem byli pozvaný na Grand Prix Beroun, a jak jsem i říkal předtím v jednom ze vstupů, tak Xander s náma cestuje po světě, je to náš dobrý kamarád, takže jenom dávalo smysl, aby byli tady a přijeli si za závodí do Berouna. Jinak, jak jsme říkali, tak budeme tam mít jezdce ze 23 zemí, takže opravdu dá se říct z celého světa, z každého koutu. Tak. A je tady poprvé? How many times have you been here before? Just one time, this last year. Okay. A co má rád jakoby, ještě mimo teď skate, má rád jako český pivo, má rád jako nějaký český jídla, nebo zkusil tady něco? So, what is the best thing about Czech Republic so far? I mean, the girls are nice. That's I kind of expected that. Party. Okay. And the beer and the skateboarding. This Grand Prix is a very good event as well. Super. Ještě mi řekněte, když se takhle setkáte třeba i s jezdcema, jakoby, třeba přijede tam teď někdo, koho neznáte? Mm-hmm. Dobrý dotaz. Takový ten, jak jede v tu sobotu, jak tam přijde na poslední chvíli, to už jste viděli. To známe dobře, ten je známý i tím dokonce. Aha. Ale jinak ty jeho Američani. Asi v Chile, Argentína, tak mají tam hrozně silný, dobrý skejťáky, tak na ty se docela těším. A zeptej se ještě Xandra, jak si myslíš, že dopadne v sobotu? A jestli v pátek předtím si dá nějaký pivo? Yeah, well, that's a good question. Are you gonna drink on Friday and what do you expect on Saturday? How do you see yourself doing the contest? Most of the time before the contest, I try to keep it mellow, maybe just a couple beers. Okay. And then after the contest, I party a little harder. Xander říkal, že se ožere po domu. Já musím říct, že to umí velice dobře a občas třeba i na měsíc v kuse. A umí na skateu něco? V čem je lepší? Ale to je dobrá otázka, no. Ve obojím vyniká, teda musím říct. A je ve obojím těžký s ním udržet krok. Jo, takže si většinou ten konec se pamatuješ. No, ten konec je těžký vždycky. A byl třeba tady na Stalinovi? Byl už i minulý rok. Did you skate Stalin before? They are asking about the sport. Yeah, last year. It's the best ledges, best ground, very good. No tak sami můžete vidět, že Xander otestoval i vlastně řekneme pražský jako vyhlášený místa, kde se skejťáci vždycky scházeli a věříme, že i scházet budou. No a my teda ještě jednou opakujeme datum, prostě musíme to do těch lidí rvát, prostě horem dolem 24.6.2017, což znamená fakticky za chviličku Grand Prix Beroun. V jakém areálu se to nachází? Je to v Berouně, přímo vlastně na sjezdu z dálnice na Beroun centrum a z dálnice je to v 300 metrů, takže je to přímo na sjezdu z dálnice na Plzeň. Beroun je nějakých 15 km ze Zličína, že je to fakt kousíček a je to areál skateparku přímo u vlakového nádraží. Nejde to minout, je tam takový to klasický P+R parkoviště. Jasně. Co se týče hudby, možná, že by se mohli říct. To taky, ale ještě co se týče té hudby, tak je důležité říct, že Marpo, Trouble Gang celý, takže show jak blázen, prostě jako vždycky. Polygarant, Witch a Aquáč, třeba DJ Aquaman úplně vyhlášený, kterýho třeba já úplně zbožňuju, bude hrát, že jo, ještě po Marpovi. A ještě jsem chtěla taky říct, že můžete se přijít podívat i 23., protože kluci budou veřejně trénovat a dají si i pár těch piv, takže za Zandrem můžete si dát třeba pivko. No, my si dáme zase hudbu, co říkáš? A pak ještě s klukama pokecáme. Ahoj, zahrajte mi prosím I'll J Something Good, těším se na ně na Colors of Ostrava a je to pro všechny jejich fanoušky. Díky moc, Hanka, Haně, máš to mít. Nás to moc baví, bohužel musíme už teď říct, že tohle je poslední vstup, ještě se budeme snažit z toho něco, jak se to říká, vytřískat. My s toho určitě vytřískáme to, že vás pozveme na nějaký sociální sítě, abyste měli možnost vidět, protože jsme říkali, že Grand Prix Beroun má letos je 8. ročník. Tak, ano. A Instagram máte jak dlouho? Tak 2 roky, viď? Hele, možná rok. Hele, tyjo, to nevím, to je dobrá otázka. Instagram budeme mít podle mě 3, 4 možná. Fakt, takhle no. Aktuální jste, no tak vy jste světový. Ale ze začátku samozřejmě Instagram na ten event jsme neplnili úplně, teď už pravidelně, ale jako myslím si, že založený už byl tak před 4. No. Na Facebooku taky jste jako aktivní, tak tam určitě dlouho, lidi i tu událost najdou, že jo? Samozřejmě máme událost, máme fanpage, máme všechno, je to vždycky Grand Prix Beroun. Dohromady je to jednoduchý, snad to nikdo nemine, když to napíše. Když by se nedej bože stalo, že by třeba někdo nemohl dorazit, plánujete třeba nějaký livestream z nějakého finále nebo nějakou takovou specialitku? Teď se to celý připravuje na poslední chvíli a narychlo, tak snažíme se to dát dohromady, máme na to teď techniku, máme firmu, která by byla schopná to zprocesovat a dáváme to dohromady, takže teď za chodu opravdu se snažíme to ještě udělat, tak uvidíme, co uvidíme. Ještě vy už jste nám tady řekli veškeré vaše úspěchy, myslím Tomáši ty a taky Rišo ty. A co Xander? Jaký má? What do you consider biggest success in terms of skateboarding competition in the last 2 years or whatever? I just went to South Africa. I've been traveling like around, which is the best part of it all, is just being able to travel the world, just skateboarding and doing what you love. But I haven't gotten a first this year, but I've been like, you know, top 5 at most events, so it's good for me. Happy about that. Super, já doufám, že děti už umí anglicky. My všechno nemůžeme překládat, že jo? Nechceme to zanechávat jako úplně s otazníkem, ale pochopili jste určitě dobře, že vlastně kluci cestují hodně po celém světě, byla tam zmíněna Jižní Afrika a nějaký 5. místa a takovýhle. Ale akorát já nevím, co je, ne, co? Já, no, oni to řekl to dobře. Ale říkáte mi něco konkrétního, vy, to jsem nerozuměla. Tak to ne, to jsem nechala přeložit. On povídal o tom, že celkově skate je, že ho baví celkově to, co dělá, jo, a že ve finále to není jenom o výsledkách a že letos jsme procesovali hodně. Skončil přesně tak, Beers, kamarádi a to, že si zajezdíme a sem tam se to povede, je jenom jako dobrý bonus. Jasné, jo, já bych řekla, že to je takový konečný slovo, víš, že to tak hezky shrnul Tomáš za všechny ten lifestyle prostě skateboardingu. Nicméně, mohli bychom vás poprosit každýho zvlášť, na to ještě čas určitě máme, abyste pozvali tamhle někam do kamery, nebo možná s vás střihneme tamhle do toho detailu a každý z vás by tam mohl dát úplně nějaký short greetings nebo něco takového pro naše diváky. A možná i pozvánku, pochopitelně na Grand Prix Beroun. Tak jo, tak asi začnu já. Tak všechny zveme, já teda osobně srdečně zvu všechny 24.6. tuhle sobotu do Berouna na Grand Prix Beroun. Bude tam kromě Zendra jezdit ještě několik lidí z Ameriky, ale dá se říct ze všech kontinentů, tak se tam uvidíme, já se budu těšit, všichni 3, jak tu jsme, jak budeme ji závodit. You wanna say something to the people? To the great people of Czech Republic. Four girls. Gabriel, and thank you for having me here and let's have a good time. Great, thank you. Takže určitě přijďte 24. do Berouna, uvidíte tam světový skateboarding. Myslíš, že bys mohl ty lokty ještě jednou? No, určitě. Ještě ukážu vám to živě. Když sice vyhrává všechny závody, ale Grand Prix se mu zatím vyhybala, takže letos palečky držíme, tak letos už to musí řaknout. 3krát po sobě jsem tam vyhrál kvalifikaci. Dámy a pánové, tohle se byla Mixxxer Show, my se loučíme, máváme kluci, mávejte, těšíme se, doražte do Berouna, mějte se božsky a zase zítra sledujte Mixxxer Show, protože pro vás máme další porci cen a všech důležitých zajímavostí ze světa. Ano, Grand Prix Beroun 2017, tuhle sobotu. Čau! Čus. Jakože jsi vážně fanoušek Očka a ještě nás neodebíráš? Jestli chceš extra porci videí z Očka hnedka teďka, tak klikni třeba sem. A nebo sem? Hm? Se proberu díky domů.